Máme finále Martišina, Martinkova, Káťa Švarcová, Martišina, 12. závodní nejlepší start. Pak je tam Martinkova a Káťa Švarcová, v tuhle chvíli na vnitřní stopě zabírá nám tam Martina. Takže Káťa nebo Martin, moc pěkný souboj, Martišina, maličká náskok. Na spodní části hrany, na zpátky se, pěkně. Martišina, CK Solidarizí, neboli ve mnice, to můžete stále na první místě. Káťa Švarcová, bývalá domácí závodnice, na místě druhé. A 2-3-9, tady se třetí, to je Martin Kouba. Cílá rovinka, a já myslím, že už to je jasný.